Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního druhého dílu z naší série Resident Evil 7 a v minulém díle jsme skončili právě zde, ale byli jsme o pár kroků dál, protože jsem tam koukala na ten sloup už z krví, kde nám šla naše manželka nebo přítelkyně Mia, protože jsme ji dvakrát jakoby zabili, pochroumali, nebo jak bych to nazvala. No a zase jsme právě slyšeli dveře, že nám zase zdrhla, takže s ní tady asi budeme zase určitě znova bojovat. Tak uvidíme, jaký to bude a jdem na to. Jo, sekeru si vezme. Už si zase nepamatuju tlačítka, který tam jsou, jo. Takže budu asi trochu hledat, na co... Jo, tady byla ta krev. Jo, tady. Trochu mi to připomínalo scénku, jaké... Film Jeníček a Mařenka, lovce čarodějnic. Tak něco takového mi to připomínalo, protože tam zrovna taky... Jo, tady jsme byli vlastně. Tam taky na konci je takováhle čára jako na stromě. Jdu dobře? Já si nejsem jistá. Mám jít nahoru? Jo, možná tamhle to zmáčknu? Ne? Já nevím. Jo, já potřebuju tamto. Jo, rovnou si to uložím. Fko. A to druhý asi. Fko. Moc složité na mě s těma tlačítkama. Jo, shiftem vlastně trochu běžím. Ty, já nevím, kam mám jít. Že jdu blbě, já nevím totiž. Já jdu asi blbě. Co to bylo? To bylo dost nechutné. Že jdu blbě, já fakt nevím. Lidi, já fakt... Jo, jdu blbě. Tak jsme se vrátili na začátek. A tohle to už... Jo, to už můžem. Ne, nemůžem. Jo, můžem. Tak tohle byla bydna na začátku. A tak aspoň už si můžem. Jo, my vlastně potřebujeme tohle. Jo, my potřebujeme vlastně, aby jsme nahodili. Ježíš, tam se zase něco pohlo. My potřebujeme to. Ježíš, kde to je? Dole, ale já nevím, v jaký místnosti. Ne, tady ne. V téhle místnosti? Možná. Jo! Tohle tam chci. Ha, mám to. Už asi všechno, už tam to funguje. Takže teďka už můžeme zmačknout tento tlačítko nahoře. Okay. Tak to bylo nechutný. Jo, teďka by... No. Počka, co mám dělat? Jo, vyndat si to. Jo, ona teďka jde po mně jsou motorovka. Já nechci. Pardon, jestli někomu padly uši. Tak jsem se lekla. A když tam předtím nebyla, když jsem tam koukala. Jo, mě teďka mám jít nahoru, co? Fuj, jak to stříká z toho. Fakt se omlouvám, lidi. Jo, ona nám vlastně říkala Zoe, a jdeme nahoru, jenže... Ne, že bych si to pamatovala, jo. Ale trošku si to pamatuju.
Tužu jsem... A. A? Máme zbraň? No, střílení mi moc nejde. Jo. Pravě mířím, levým střílem. Fuj. Sakra, proč jsem to začala hrát? Ježíš, už jsem se lekla i blbých panen. Jo, ona tady odsaď vyleze, že jo? To bylo jasný, jak se slesem dali. Hnusná hudba začíná. Ježíš, ona jaká rychlá. Zdrám! Ježíš, Erko, nabijím. Ježíš, kde jsou ty dveře? Já vůbec nevím, kam mám jít. Kde jsou ty dveře? To tady. Sakra, já zabledla do blbý uličky. Ježíš, kde je? Sakra, já nemám zbroj. Sakra, sakra, sakra. Utíkej. Já nemám kde mám vzít náboje. Já jsem v háji. Ne, se nemůžu. Já nevím, kde mám vzít náboje. Kde mám vzít náboje? Já nevím, co mám dělat? Co mám dělat? Lidi, já nevím, co mám dělat. Já nemám náboje a jsem v háji. A mami! Co mám dělat? Jádro musí být zničeno. Jaký jádro? Ty vole, kam mám jít? Ona někde za mě. Oh, náboje! Erko! Co to bylo? Proč mám dát strelo? Já nevím, kde strelo. Počkej. Já. Ne, sem nemám chodit. Sem mám chodit. Kam mám jít? Já nevím, kde je. A zase klasem se. Aha, ona je za mnou. Tři zásobníky do ní. Fuj. Nemůžu si vzít tu tohle? Ne? Sakra. Kam mám jít teďka? Můžu ještě si do ní střelit? Jo. Kam mám jít teďka? Pardon. Vtipný. Já už to nechci hrát. Jo, ona se asi vede do toho... Kam na... Asi do toho baráku. Lidi, já to nechci hrát. Jo, se šívačkou nám dali ruku. Reálné to asi nebude, ale tak necháme to v tom. No, fuj. Dneska asi neusnu. Where am I?
What the hell? Jo, babička. Očividně si nebo teďka náš bratr. Mamka s taťkou. Až jsou tak nechutný a to jídlo. Jsou střevané. Tak vypadá. Běžně tohle děláme u večeře, jako. Běžně. Pete, klasika. Mimořádná hostina, jo. Už jsem myslela. No nedivím se, jakože tam jsou fýzlové furt. Fajky. Babička asi milá. Taková. Je mi to jedno. Co mám dělat? Jo. Já nic nemám, já musím jít dolů. Ne. Já tady nejsem. Ty vole, kam mám jít? Já to nechci hrát. Já tam slyším. Ježiš, já fakt nevím, co mám dělat, lidi. Ne, on je tamhle, já zdrhám. Ne. Já to nechci hrát. Já nevím, kam mám jít. Já nevím, kam mám jít. Já to nehraju! Já to nehraju! Ok, lidi, beru si ven, dobře, já jsem fakt v háji z toho. Fakt se mega bojím, jo? Je to jenom blbá hra, ale fakt je to hnusný pocit, že vás tam někdo prostě hledá a chytá. Takže... Bože můj, Vendo. No, chápete to sami? Já to nechápu. Dobře, sice nemám sluchátka, ale jebat, prostě tady pan Baker, nazdar, víš? Co tady zrovna před chvilkou Maki říkal to, že ta umělá inteligence toho pana Bakera je trošičku jako taková mimo, sakra sněčko, náklakuje, ale on je fakt taková mimo, protože on je takový tam chodí jak dement.
A já vím, že my jsme tady našli nějaký ten klíč, než to zavřu, čau. Prostě musí si s ním hrát, všechno mu zavři, čau. Je super, to fakt zrudla. Koukej, a teďko on tady myslím, že nějak proleze, pokud se nemýlím. Jo, tady vidíš ten poklop? Aha, nazdar. Ježiš, abych to fakt hrát nemohla sama. Joha. To si nepamatuju. Já mám takovej dojem, že jsme to udělali blbě. Ejo. Aha, tak neudělali. To fakt mělo být. To si vůbec nepamatuju. Já taky ne, že bychom ztratili nohu. Ne, to tam nebylo. WTF? Ok, jdem si spravit nohu, no asi. Co? Jako lidi, Vinda se mi tady celou dobu směje, jak jsem se jako fakt lekala, bylo to dost fuj. Jako takový divný, že se vedle vás někdo směje. A je to fakt nechutný tohle. Jo, už tam máme utíkat. Bude v pohodě, takový to, nic mi není. Já fakt nechápu, jak jsem mohl hrát. Bude v pohodě. Necháš mě být. Já nevím, jak mámečko zdrhnout, ale... Další díl zkusíme jako se mnou zase, ale když tam zase bude něco fakt hnusného, tak... Venda. Já nevím, jak mámečko zdrhnout, abych se přiznal, protože já nemám žádný HPčka, nic, jo? To je taky na prd. Malej Ethan Prey. Že by tu jeho umělou inteligenci trošku opravili? Aha, nic, to nechcem. Aha, vidíš, on už mě nevidí. Jo. Prostě musí si s ním trošičku pohrat, ale neboj se, budou tam ještě potom. Se potím jak prase z toho. Vidíš, a on odejde, myslím, že pokud se nemýlím. Jo, prej odejde, to vidím. Aha, vidíš? Ale slepej je, to je pravda, no. Ale i tak bych to, sama ne. My musíme teďko zdrhnout, musíme jak dojít k tomu poklopu prostě. No a teď už mě vidí, Super, no. Jako nevím, no, prostě musíme teďka se dostat jo, po klopu. Teďka rozbil ten stůl. Jo, tak dobrý. Otevřela se to? Těle. Ježišmarja, Magreden. Dobrý. Jo, on nás tam nechal, jo. On ti tam takhle nechal, on ti tam jako by zadrží. A ty tady budeš něco, myslím, že mít, tady musí se odsud nějak dostat, že jo. Jede se, přenechávám to Maki. Tak jo, je tady nějakou mouku. Žlutou, červenou a modrou, teda pokud to je mouka. Měli bychom tady asi něco najít na vyléčení se. Doufám v to a nechci to hrát. Fakt, nechci. Ježek chodí nahoře. Ale mince. K čemu mi... Jo, to je pak určitě něco, nám to bude určitě prostě. Že to je, kdyby za vám ani dolezl. To já bych nemohl, kdyby tam fakt něco bylo. Jak chodí na tom? Je, co mám dělat? Ne. Asi to, jo, uložíme si to. Jo, mapa. Mapa, tady něco bude. Rostlina a takový ten pytlík, nevím, jak se to jmenuje. Jo, tady máme bednu, něco jako inventář. Jo, tady máme zbraň, která nemá. Jo, tohle. Z toho si můžeme asi něco vyrobit. Čekat.
Tak jdem se podívat do naší bedny. Tady máme minci, tu si vezmem. Tohle ne, tohle. To nechci. Tohle, jo. Pistolku chci. Mám nějakou, jo, tohle asi, to je nějaký tajemství obě a to, tak si to vezmu taky. Taká bedna, tak tu asi budem si moc jako otevřít. Ne? Ne, to jsem tam nechtěla. Co jsem tam dala? Tohle. Jdem pryč. Jdem si udělat lékárničku. Volím si svoji krásnou ručku. A pak tady máme ještě tu bednu. Jo, tam jsou zase taky lékárničku a ta bedna jako teďka už je prázdná. Jo. Ještě takový tlačítek na mě až moc. Jo, radši si to uložím. Tak lidi, dneska to bude všechno. Doufám, že se vám to líbilo se zásahem Bendy, jinak bych to fakt nezvládla. Takže se uvidíme u dalšího dílu a ahoj!